Od Boha byl poslán člověk jménem Jan. Ten nepřišel proto, aby vydal svědectví o tom světle, aby všichni uvěřili skrze něho. Jan sám nebyl tím světlem, ale přišel, aby o tom světle vydal svědectví. Toto je svědectví Janovo, když k němu Židé z Jeruzaléma poslali kněze a levity, aby se ho otázali, kdo jsi. Nic nepopřel a otevřeně vyznal, já nejsem Mesiáš. Znovu se ho zeptali, jak to tedy je. Jsi Eliáš? Řekl, nejsem. Jsi ten prorok? Odpověděl, ne. Řekli mu tedy, kdo jsi? Ať můžeme přinést odpověď těm, kdo nás poslali. Za koho se sám pokládáš? Řekl, jsem hlas volajícího na poušti. Urovnejte cestu páni. Jak řekl prorok Izajáš. Ti vyslaní byli z řad farizeů. Otázali se ho, proč tedy křtíš, když nejsi ani Mesiáš, ani Eliáš, ani ten prorok. Jan jim odpověděl. Já křtím vodou. Uprostřed vás stojí, koho vy neznáte. Ten, který přichází za mnou, jemu nejsem hoden rozvázat ani řemínek u jeho obuvi. To, co se stalo v Betánii na druhém břehu Jordánu, kde Jan křtil. Tolik je slov dnešního evangelia. Milé sestry, milí bratři, my dnes společně prožíváme třetí adventní neděli. Moc se nás sice nesešlo, ale i přesto přeze všechno tato třetí adventní neděle v liturgickém roce církve bývá nazývána jako neděle radosti nebo radostná neděle. Neděle plná naděje, plná očekávání. A jistě je znovu krásné zažívat opět ten čas očekávání, když víme, že taky před námi ještě něco je, nebo že před námi je někdo, kdo přijde, Pán Ježíš, ten, který nás zachrání. Důležité však je, kým skutečně Ježíš pro člověka je. A já bych řekl, že právě v tom dnešním čtení z Janova evangelia se tahle otázka objevuje. Připomenu, že za Janem Křtitelem, který křtí v řece Jordánu, za hlasem volajícího na poušti přicházejí židovští kněží se svými ministranty, tedy s těmi levity, se svými pomocníky, ovšem kněží, kteří tam byli poslaní farizejskou stranou, farizeji. A přichází s dotazem na Jana Křtitele s otázkou, kdo jsi? Oni se domnívali, že by mohl být Eliášem, nebo že by snad on mohl být tím zaslíbeným spasitelem, ale Jan Křtitel se nijak nevytáčí, všechno to popírá, říká, že on není tím prorokem, on není tím Mesiášem, on není ani Eliášem, on je jenom ten hlas volajícího na poušti, který křtí vodou. A říká, že přijde ten, kdo je silnější než on, jemuž on není schopen, nebo není, pardon, není hoden rozvázat řemínek jeho obuvi. Nechci převyprávět celý ten příběh, tyhle ty příběhy jsou velmi známé, ale my také víme, že jako křesťané, že Ježíš je ten, který přišel a který má znovu přijít. A my víme, kdo to je, že je to Syn Boží a Spasitel lidstva. A tady na tomhleto místě bych chtěl říci, že lidé mají o Spasiteli, o Ježíši, o postavě Ježíše, velice různé představy. Možná i zkreslené představy, možná představy, které jsou
dost podobné právě těm představám těch kněží poslaných za Janem Křtitelem. Tedy kdo byl Ježíš pro Jana Křtitele? Pro Jana Křtitele byl Ježíš tím větším, než je on sám, než to Jan Křtitel byl jeho předchůdcem. Tak to je i často zván. Ježíš pro veleradu židovskou, no to byla veliká neznámá. No, oni netušili, co si o něm mají myslet. A kým je Ježíš pro dnešní lidi, pro současné lidi tady u nás, to si teď řekneme. Možná bychom ty lidi mohli rozdělit na takové čtyři skupiny. Jedni jsou zaujatí, pro ně je Ježíš takovou mystickou nějakou postavou, něco jak z východu a tak podobně. Jiní jsou zase naprosto nezávislí a tvrdí, že Ježíš to byla historická postava, nějaký náboženský, zakladatel náboženství, to semka patří tady, tenhle ten názor, že to byl prostě zakladatel náboženství. No pak takový ten nejčastější pohled, ten, který nás dost trápí i v naší církvi, to je ten pohled lhostejný. Kdy lidé, kteří jsou lhostejní, říkají, no tak možná to byl dobrý člověk v podstatě, to jsme často slýchávali toto. Někdo řekne, možná, že to byl i Bůh, ale to se, o tom se moc mluvit nesmělo. A potom je ten čtvrtý pohled, a to je pohled věřícího člověka. Pro věřícího člověka je Ježíš nejenom člověkem, ale i Bohem zároveň. A je zajímavé, že Ježíš sám se kolikrát takhle při tom svém putování ptá. Na jiných místech evangelia ptá se učedníků a za koho mne vy pokládáte, kým jsem já pro vás, kdo jsem podle vás. A kým tedy Ježíš je pro nás? Učedníci odpověděli různě, jenom Petr tehdy vyznal, že Ježíš je tím zaslíbeným spasitelem. Víte, na té otázce, kým je pro člověka Ježíš, tak na té otázce se určuje věčnost člověka. Na tom se to v podstatě láme, protože jedině Ježíš může všechno změnit, obnovit i na to naše společenství, obnovit náš vztah k Bohu Otci. Ježíš dává našemu životu opravdu smysl a tvrdím, že bez Ježíše bychom vlastně o Bohu nic moc nevěděli, byl by to nějaký ten, možná ten stařík tady nahoře namalovaný na té klenbě s tím trouhelníkem na hlavě. To je prostě jenom lidská představa. A tedy znovu říkám, že pro Jana byl Ježíš větší než on. Ale kým je tedy Ježíš pro nás? Podívejme se trošku blíž na ty okolnosti Ježíšova křtu. Na začátku, o tom jsme i vlastně četli, přišel Ježíš k řece Jordánu, jako jeden z mnoha, ovšem pozor, jako jeden člověk není vidět, dokud nezačne působit. Předtím působil tak maximálně v tesařské dílně svého otce a to, co víme, tak působil i třeba na stavbách, když stavěli lešení, to byla jeho práce. Ale někdy po tom 30. roce života, snad přesně ve 33, o něco později, než se domníváme, začal veřejně vystupovat. Přišel k Jordánu, Jan Křtitel byl jeho bratránek, asi o půl roku starší, který tam křtil na znamení pokání. To není nic divného, my tomu říkáme křest, u Židů jsou rituální koupele běžnou záležitostí a konají se samozřejmě nejednou za život, ale při určitých, tedy před svátky a tak podobně. A ten Ježíšův křest, to bylo v podstatě jeho takové první vystoupení. Jan se tomu bránil, že si říkal, jak já můžu křtít na znamení pokání někoho, kdo se žádného hříchu nedopustil. Jak je to možné? Byl si vědom té Ježíšovy nadřazenosti. Byl si vědom toho, že mu není hoden rozvázat ani řemínek u sandálu. Přestože to byli bratranci.
Byl si vědom toho, že on křtí vodou, tedy Jan, zatímco Ježíš bude křtít s mocí, Duchem svatým. Ale nakonec to byl právě Jan, který po křtu prohlásil, kdy tedy se ozval ten hlas z nebe, sestoupila ta holubice a toto je můj milovaný syn, toho poslouchejte. A tehdy i Jan o něm vyslovně prohlásil, že to je ten beránek boží, tedy Ježíš, to je ten, který snímá hříchy světa. Jenomže svět, tak jako tehdy i dnes, nedůvěřuje tomuto Janovu vyznání. A nedůvěřovali Janovi ani ti Židé, ani židovská velerada mu nevěřila. Pro Židy byl v té době Ježíš stejně takovou opravdu velkou neznámou. Pochybovali o tom, co učil, pochybovali o tom, jakým způsobem to učil. Dokonce měli pocit, že ohrožuje jejich autoritu, autoritu zákonníků a farizeů, protože Ježíš zároveň uzdravoval. A to byla jedna z věcí, kterou oni neuměli. Oni uměli vykládat zákon, ale neměli prostě ten dar uzdravování, tu moc uzdravovat, napravovat životy. To jim vadilo. Mysleli si, že Ježíš ohrožuje jejich prestiž. Nakonec nebyl vítán ani doma, když v Nazaretu, to bylo jeho první nebo jedno z takových počátečních kázání, když v Nazaretu Ježíš vystoupil doma, tam ho znali od malička. Když vystoupil v té synagoze, v takovém nějakém podobném prostoru, jako je tato kaple, a vystoupil s tím, že on je tím Mesiášem, že to proroctví Izajášovo se právě dnes naplnilo, tak tam začalo, tam ti strejci, že jo, co ho pamatovali téměř od narození, jistě však tak o takových 2-3 let, od narození ne, protože byli v Betlémě, tak tam vznesli tu nebezpečnou otázku. Co pak tohle to není, syn Josefův? To není tady ten, co ho pamatuje, jak mu teklo mlíko po bradě? Co nám ten kluk tady bude vykládat v tom kostele? To znám moc dobře. Vyrostl jsem v Třebíči, v náboženské obci, a párkrát jsem tam vypomáhal a kázal. A věřte mi, že to není jednoduché dělat faráře lidem, kteří si vás pamatují jako dítě nebo jako mladíka. Ježíše chtěli shodit ze skály, že se rouhal. Už se tam podle mého názoru snad nikdy v tom Nazaretu ani neobjevila. Takže nevěřili mu ani ti jeho vlastní, nevěřili mu ani ti strýčkové, ani ty tetičky mu nevěřili, nevěřil mu svět. A nevěřili mu samozřejmě ani Židé. Nakonec ti Židé se cítili natolik ohrožení, protože oni viděli ty zázraky a nemohli to v té době popřít. Ani ta velerada, ani Kajfáš, tak nakonec rozhodli takovou hroznou věc. Kajfáš pravil, že bude lépe, když umře jeden člověk, než aby zahynul celý národ, tedy než aby bylo zničeno celé to staré židovské náboženství ve jménu Ježíšova nového náboženství. A tak se rozhodli ho zprovodit nakonec ze světa. Odvedli ho před veleradu, vynesli nad ním trest smrti, to všechno známe. A teďka, kým je Ježíš tedy pro obyvatele toho našeho světa? Možná by se chtělo někomu říct, že o Ježíši se nemluví, že se jim nikdo nezabývá, ale ono to není pravda. Ve 20. století bylo napsáno zhruba 62 tisíc knih o Ježíšovi, jako o tedy historické postavě. Vědci si tam vzájemně, historikové, vyvracejí svoje názory a svoje námitky. Já bych je rozdělil právě na ty 4 skupiny. Ta první, jak jsem říkal, jsou takoví ti lidé zaujatí. Zaujatí vůči Ježíšovi. Říkají, že Ježíš je to
že to možná byla mýtická postava, že možná ani nežil, že jeho učení je směs nějakých nauk napůl z východu, něco ze židů a tak dále a tak dále. Tito takzvaní zaujatí zaujímají k Ježíšovi docela nepřátelský a odmítavý postoj a snaží se o to zbavit ten biblický příběh všech těch zázraků a podobně. Sestry a bratři, tady je taková potíž, že tenhle ten postoj byl snad donedávna i postojem v naší církvi. Tohle to je postoj právě té liberální teologie, kdy se nepočítá s nadpřirozenými zásahy, kdy vzkříšení, jak tvrdí se ve výkladech patriarchy Kováře z 50. let, kdy vzkříšení a víra ve vzkříšeného Ježíše vzniká až na základě pozdějšího výplodu víry, tedy těch učedníků, že tedy zjevení vzkříšeného Krista, že to nebylo reálné vidění, ale že to je nějaký výplod psychické, já nevím, či to ani nebudu rozebírat, že to je nějaký psychický proces, který se odehrál v myslích těch apoštolů a tak dále. Ano, toto se tvrdilo od 30. let až zhruba do 50. let v teologii naší církve. To je docela nepřátelský postoj a Ježíš rozhodně v tomto smyslu není vyznáván jako Kristus. Jsou ale i jiní historikové. To jsem narazil na to v knihovně. Říká se tomu vědecký ateismus. To se razilo dřív a tito historikové, v uvozovkách historikové, tvrdí, že osoba Ježíše Nazareckého historicky nikdy neexistovala, anebo jsem se setkal s názorem, že těch Ježíšů bylo asi 10 až 20, že by to jako jeden nestihl za ty 3 roky. Tak to jsou takové pavědecké názory. Pak sem patří názor, to je to ta druhá skupina lidí, někdy vědců, jak jsem mluvil o tom na začátku. To jsou ti nezávislí, ten nezaujatý postoj. Totiž pro některé odborníky, kteří se zabývají životem, dílem Ježíše Nazareckého, byl Ježíš považován pouze za dobrého člověka. Někdo by ho rád viděl jako humanistu třeba, nebo někdo ho považuje z této skupině za sociálního reformátora, pro jiné je zakladatelem náboženství, jak jsem říkal na začátku, nebo nějakým osvobozeneckým vůdcem, pro další zase třeba géniem náboženství. To jsou všechno takové filozofické názory. Pak je ta třetí skupina, ta, se kterou my se setkáváme nejčastěji v církvi. To je ta skupina těch lhostejných lidí. Semka bych zařadil i takové různé ty matrikové, jak říkáme, nebo papírové křesťany. Lhostejní lidé vůči Ježíšovi jsou lhostejní v tom smyslu, že pro ně Ježíš vlastně vůbec nic neznamená. Jo, byl to možná člověk, možná žil, možná to byl ideální člověk, možná třeba byl i Bůh, ale takoví lidé většinou o existenci Ježíše nic neví. Maximálně něco někde o něm slyšeli, někde se o něm mluvilo na nějaké osvětové přednášce. Možná, že to je ideální člověk. Takovýhle mezi věřící na bohoslužby nechodí, to proto, aby před ostatními nevypadali jako fanatici. V rodině, pokud možno o Ježíšovi se nemluví, to se radši mluví o výletech, které se konaly si nějakého církevního odboru. Ano, s tímto jsem se po nástupu do své funkce, nebo tedy do své služby, setkával opravdu nejčastěji. Slovo Ježíš jako by se vůbec nesmělo v naší církvi skloňovat.
Tedy tito se o osobu Ježíše nezajímají, jsou k němu lhostejní. Ale víte, co je nejzajímavější? Že přesto, že v této skupině se ti lidé o tu osobu Ježíše nezajímají, přesto mnozí z nich chodí za mnou, abych jim pokřtil děti, chtějí křest, mnozí z nich chtějí svatbu, mnozí z nich nakonec budou chtít i křesťanský pohřeb. No a pak jsou ti poslední, to jsme my. My věřící. Věřící lidé ví, že Ježíš je pravý člověk i pravý Bůh, že to je spasitel lidstva i spasitel každého z nás. A my věřící vyznáváme, že to je vyslanec Boha, že to je náš spasitel, že to je ten, který nám Boha Otce zjevuje. A tak tedy držme se této víry, věřme opravdu, že Kristus je obraz Boha neviditelného, jak říká apoštol Pavel. Držme se víry, která nám přináší spasení, to jest záchranu. Držme se této víry, čiňme pokání, nenechme se zvyklat takovými různými právě těmi světovými názory, nenechme se v tomto zvyklat nějakými pavědeckými spekulacemi, nějakými ideologiemi nebo nějakými filozofickými pochybnostmi. Držme se víry, buďme pevní ve víře, rozhodní, tak obdržíme požehnání i korunu života. Amen.